Šla jsem na gynekologii a povídám panu doktorkovi. Pane doktore, prosím vás, já mám takový velký problém. Já nacházím ve vagíně poštovní známky z Kostariky. Už jsem nazbírala plné album těch známek. No tak pan doktor se mi na ní podíval. Čekám a říkám, tak co, pane doktore? No a pan doktor, prosím vás, mladá slečno, to nejsou poštovní známky z Kostariky. To jsou nálepky z banánu. Šmankote, pane doktore, kde se tam jen vzali?